Zlepšování přístupnosti zdrojů, ochrana stávajících zdrojů a jejich obnova, to je poslání Veolie. Každodenně odvádíme odpadní vody, čistíme je a následně je vypouštíme zpět do přírodního toku řeky. Pojďme si stručně vysvětlit, jak a proč. Odpadní vody z domácností, továren a farem přitékají do čistíren odpadních vod systémem STOK. Z vody nejprve odstraníme hrubé nečistoty štěrk a rozptýlené pevné částice. Toto je první krok čištění. Zde síta filtrují větší předměty, které jsou následně převáženy do speciálních závodů. Kamínky se usadí na dně nádrže a drobné bublinky vynášejí oleje a tuky na povrch, kde je sbíráme a odvádíme do biologických čistících okruhů. Do vody je následně přidán koagulant. Rozptýlené částečky postupně vytvářejí sraženinu, jíž říkáme vločky. Gravitace tyto vločky stahuje ke dnu velké usazovací nádrže, odkud je odstraňujeme. Systém sacích otvorů zatím u hladiny odebírá čistou vodu. Tato voda následně přechází do druhé fáze čištění. Zde z ní odstraníme rozpuštěné organické látky, uhlíkové znečištění, fosfor. Tuto organickou hmotu konzumují a rozkládají bakterie. Děje se tak v nádržích naplněných polystyrénovými kuličkami, na nich se bakterie usazují. Mrtvé bakterie a zbytky organického znečištění vytvářejí kal, který následně odstraňujeme. Odvodněný kal se využívá v zemědělství. Po každé fázi čištění provádíme analýzu vody. Jakmile z vody odstraníme veškeré znečištění a voda splňuje přísné limity, můžeme čistou vodu odvádět zpět do přírody nebo ji opakovaně využít ve městech a průmyslových závodech.